Akademie věd je nejvýkonnější vědecko-výzkumná instituce v České republice. Její součástí je i biologické centrum, jedno z největších pracovišť ekologicky orientovaného výzkumu v Evropě. Témata evoluční biologie a ekologie s důrazem na původ a vývoj druhové rozmanitosti spolu s jejich udržitelností jsou společná pro všechny ústavy tohoto centra. Posláním pracovišť je uskutečňovat kvalitní vědecký výzkum a přispívat ke zvýšení úrovně poznání. Věda však není pouze o posouvání hranic vědění, ale také o jejím přesahu do běžného života. Úsek transferu technologií je kontaktním místem, kde se staráme o praktické využití výsledků výzkumu a vývoje, o šíření znalostí i dovedností a jejich uplatnění v ekonomicky a společensky významných oblastech. Nabízíme profesionální přístup pro zajištění ochrany duševního vlastnictví a pomoc s přenosem znalostí a technologií do praxe. V těsné spolupráci s výzkumnými pracovníky ověřujeme a licencujeme technologie, zabezpečujeme analýzy i smlouvy s partnery. Spravujeme projekty za desítky milionů korun s vysokým environmentálním i společenským dopadem. Spolupracujeme s řadou firem, organizujeme mezinárodní konference a prezentujeme výsledky výzkumu a vývoje. Skvěle se orientujeme ve složitých pravidlech veřejných dotací. Spoluprací s námi zvýšíte svoji šanci na realizaci výzkumných projektů a inovací. Získáte přístup k výzkumným kapacitám, které by pro vás jinak mohly být nedostupné. Podniky, ministerstva, kraje, města. Pro všechny je zde úsek transferu technologií Biologického centra Akademie věd České republiky. Špičkový výzkum ve veřejném zájmu.